Nevím, co se stalo, jestli jsme byli dost koncentrovaní, nebo nevím, prostě rychle dva góly a pak už to bylo těžké, když ve druhém poločase prostě jsme byli podle mě aspoň jasně lepší a bohužel prostě žádný gól tam nespadl, nebo kontaktní, aby jsme pak mohli aspoň vyrovnat, takže bez bodu. No. Tak jako měli jsme tam dlouhý auty, měli jsme dost standardek, ani jsme z toho nevytěžili, to je špatně, takže vlastně žádnou šanci jsme si pořádně ani nevytvořili, ale tak jsme měli, jako škoda, že Plzeň určitě to nebylo tak, aby jsme prohráli 2-0 ve druhém poločase. Byli jsme zvyklí tak hrát na dva útočníky, ale zase přípravě jsme tenhle systém hráli v zápasech, takže jsme věděli, o co jde a nemyslím si, že by to byl nějaký extrémní problém, jako Pogi chyběl, ale určitě není nahraditelný. Tak mrzí to hodně, tak s Jabloncem jsme dostali čtverku, takže jsme to chtěli napravit a bohužel se to nepovedlo. No. Myslím si, že jsme určitě nebyli horší týmem, aspoň ve druhém poločase a říkám, škoda těch rychlých dvou gólů. Asi ne, já nevím, já fakt nevím, asi nekoncentrovanost od nás všech a je to velká škoda.